Služba SeniorPoint se musela kvůli koronavirové krizi přesunout do vrstev online. O službě SeniorPoint a nejen o ní si budeme mluvit s paní Evou Havlíčkovou. Dobrý den. Dobrý den. Já jenom připomenu, že každý sedíme v místnosti sám, tudíž budeme mluvit bez roušek. Paní Havlíčková, někteří naši diváci zřejmě nikdy neslyšeli o službě SeniorPoint. O co se vlastně jedná? Jde o místo, kam si mohou seniori přijít pro různou radu anebo strávit čas s různými volnočasovými aktivitami, vzdělávacími nebo kulturními a jinými, což ale teď se neděje, takže teď všechno probíhá online. Nyní tedy udržujete kontakt se seniory na dálku. Jaké aktivity pro ně připravujete? Hodina H je teda senior pojitem města Pelhřimov, díky kraji Vysočina, to jsem zapomněla říct, pardon. A nyní posíláme e-maily, to jsou ty věci, které jsou online. Posíláme každý den nějaký úkol, je to trénování paměti, prezentace různých zemí, tipy na kulturu. A také probíhají online konverzace po Skypeu se zahraničními dobrovolníky na Evropském sboru Solidarity, kteří jsou v hodině H. A dále také fungují aktivity, které probíhají fyzicky, takže donášíme nákupy, léky nebo rozvážíme roušky, a to za pomoci i českých místních mladých dobrovolníků. Vznikly i nějaké další jiné zajímavé projekty v rámci spolupráce se seniory? Jedním z nich jsou rouškovrata hodiny H, která vznikla tady přímo v sídle v Hrnčířské ulici, a nejen díky partnerům tradičním, ale i díky podpory Karel Komárek Family Foundation, což jsou vrata, kam připojujeme roušky a i lidé z řad veřejnosti je můžou nosit a připínat, a kdo potřebuje, tak si je vezme. Jak zvládají seniori komunikaci online? Nemají s ní občas problémy? Musím říci, že jsou rozděleni na různé skupinky. Někteří jsou velmi aktivní dokonce i na WhatsAppu a posílají různá videa, tipy a vtipy. A jiní preferují e-mail a některým ty úkoly tiskneme a vkládáme do schránky. Dá se tedy říct, že mezi vámi a seniory panuje dobrá nálada? Určitě, určitě. Myslím si, že se snažíme vzájemně si podporovat. Určitě jim dodáváme optimismus i přes telefon, protože třikrát týdně jim i telefonujeme, zjišťujeme, jak se mají, co je nového, jak roste něco na zahrádce, co je nového, co viděli v televizi, něco je zaujalo a tak dále. Takže to dodávání dobré nálady, energie a úsměvů probíhá jak z naší strany, tak věřím, že i někdy oni tím přispějí, když nám něco napíšou nebo řeknou. Pokud by některý z našich diváků chtěl sám sebe nebo svoji babičku či svého dědečka přihlásit do těchto aktivit, má tuto možnost? Určitě, určitě, není to nijak omezeno. Dokonce se nám stalo, že i v těchto dnech se nám ozvala příbuzná seniorky tady v Pelhřimově, která bydlí mimo, byla z Frýdku Místku, ale nemají ten kontakt v dnešní době s tou seniorkou, a ta je tady osamocená, takže se ozvali i nám. Takže samozřejmě se všichni mohou ozvat. Paní Havlíčko, vám děkuji za rozhovor a přeji vám i seniorům pevné zdraví a hodně štěstí. Děkuji moc krát, mějte se hezky, vám také, děkuji, naschledanou. Naschledanou.